Víš, a teď dáš to start. Udělám máš za 10 vteřin, můžeme se ho zvednout na 15. 3, 5, 10, 15. A teď už nahráváš, normálně standardy. Standardy, jo, nahrávám. Tak jedem. Ahoj, kvalifikace 1, Jan Luháč. Výborný. 1, 60, 10, 20. Ty vole, dotahujte si to, vy blbci, ty vole. Si to nedotáhnete nikdy, ty vole. Boom, 10, 20. Dumbbellku. A je to tam. No, ty to postavíš. Sedneš na veslo a můžeš jet klidně. Teďka zmáčknu start a bude se to a za 15 vteřin do počítače. No cvakni. Jsi ready? Tak jo, dejchy v klidu, v pohodě. Ten můj ještě ten režim, aby měl letecký. Dneska už si to párkrát. Jsme ready? 15 vteřin. To už to na vás. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš, pojď. Deset minut. Tak minutu za sebou, jo? Posledních 5 kalorií. Zvolni, vyklepej si, ať máš na ty sneče. Poslední je pomalejš, jenom si je dotáhni. Tak. Se uklidníš. Dobrý, Super. můžeš. Máš? Tak, obě hlavy na zem, jo? Obě hlavy na zem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Poslední, pojď.
30. Super. Tak, nízko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, poslední, 20, hotovo, jo? 20, Tak pojď 10. 10 předních, pojď, A pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Poslední, pojď. 10. 10. Zahoď. a veslo, znova veslo. 6 minut, jo? Jsi přes půl. 6 minut do konce. 5 máš za sebou. Stihneš druhý kolo, pojď. Tahej. Zkus si odpočnout trošku na tom vesle, tahej to prostě dlouhý zátahy. A ne tak zběsile, pak drž těch 1100. Máš ještě 5 minut, bude to dlouhý. Pojď se zkusit dostat na tu bednu, jo, aspoň. Deset kalorií, jo? Jdu si pomalu za Posledních chvilku zvolni, 10. jo? Zvolni si, ať to zvládneš. Co trošku vydýcháš. Máš 4 minuty do konce. Ty poslední 2 si dotáhni lehce. Už se připravuj, vyklepej ruce. Poslední kalorie, jo? Sleduj si to. Dobrý, můžeš. 3,5 minuty, jo? 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, seš v půlce, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Poslední, pojď. A teď. Pojď, zahoď. A bedna, pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Pojď, dva, pojď. 19, Pojď hned, 20. pojď hned, pojď hned. Co stačí? Minuta 17, pojď. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, Pojď, pojď, pojď. 9, 9, poslední. 10, 10. zahoď a nabuď to. Teďka na maximum. Pojď, pojď, Teď. pojď. Máš 50 vteřin. 45. Pojď, tahej to. Až do konce tady, pojď. Půl minuty do konce, jo? Pojď, boj, to máš hrát. Pojď, kardio. 20. 20, Pojď, teď to bude bolet. Drž to, drž to. 10 vteřin, 10 vteřin. Pojď, zaber, pojď. Nepouštěj to. Pojď do konce až. 3, 2, 1, Konec. konec. 15 kalorií. Volal mu někdo nebo ne? Ne. Jsme mu to vypli. Měli bychom stejně. Hezky, výborně! Měli bychom stejně, nebo já bych měl možná takovou 1 kalorii navíc. Tak to ale Krásný 215. On to ještě neví, až za chvíli. Vydejchej a znova. Dvě kola. Vydejte a dáme si druhý kolo, pojď. Spolu. To půjdeš rychle než to druhý, už víš, že máš rezervy. Hrozně se snadná na té bedně. Jsem zbytečně na tom, jsem zbytečně... Já jsem si říkal, že to můžeš vypnout. Možná to má. Na té bedně. Ty jsi šel strašně, ty jsi se skočil. Jsi dělal to. Dobrý. Ale udělal jsi to. Tady máš prostě minimálně 5 vteřiny. Rozešel ses. Si vyklepeš, nemůžeš to tak brát, pak máš rezervu, všichni mají rezervu na všem. Ale pak jsou to prostě maličkosti, že jo? Jedeš. Jedna. Tak jo, jdeš bokem, nemusíš čelem, stačí bokem. Jo, ale dobrý. On ti to ukáže, zatím si před ním. Nebo no, zatím jsi přede mnou, o 15 kalorií, no. To pěkný, ty vole, hustý, ty vole. Zatím jsi přede mnou o 15 reps. A hezký. Já si teď si přidáš pesiskok předtím. Ne, on dopadne, ne? Já ještě pesiskok předtím, než Neskočíš, ale on udělá, momenček, říkám, on dopadne, ne? Dělá si tohle a udělá. A jde dolů. Ty si poposled, ty si popojde. Až na závody se toto, doladíš na závody. Doladíš na závody. To doladí. Já si mám zase dělat z vesla. Ale já jsem první, ale potřebuje tam někdo závodit, aby někdo Ale veslo, 2 minuty, jako jiné auta. Ale první kolo si měl zhruba za nějakých 5 něco. Takže dobrý. Jako když si vezmeš 5 minut na kolo, pak máš minutu na toto dojet. Máš 5 minut na kolo. Super. Nevytuch si v druhém kole, bylo to paráda. Ale zbylo ti úplně stejně času jako mě.
Akorát jsme ti to vypli, tak ti nikdo nebylo, takže to máš natočený, víš, že nemusíš znova. Aspoň to mají natočený, já to musím mít vědět znova. Aspoň doufáme, že je to natočený. Jo, je. Ale já jdu někde znova. Kvůli tomu, vole, kvůli tomu, že mi volá babi. Tak ti to babi půjde natáčet, co? Babi, za to, že jsi mi volala, že by to natočit, vole. Mám poslední. Ale super, že jsi tady takový výsledek, jo. Já právě, to tomu říkám, ty vole, nejmají trénink pro Já kolikáci. jsem si říkal, jestli to máš jak pošerkovaný, ty to. To nejme vaše kolikáci, No právě já si říkal, že měl letice. a je dobrý, že se teda tak spojit, že to tam vidět, že to Martina. Že to. Že si pamatuju, že loni mi to fakt někdo nastavoval, že je to tam vidět. Takže se tam nemusíte řešit, což je super, no. To právě jsme koukali, jak jedou do té Ameriky, ne? Tyhle, tam to mají hroznou masaky. Jako kdo, myslíš? Martesa. Jo. Jste kde taky? Jo. Aha, tak to jo. Právě, že Martes navedal volbu z 25 kolem sotví. Si rozbět tady bude házet takový těma činkama, ne? To aby to mělo. Máme velký volboly, ne? Že to tam se ty vole. Díky jsem velký dnešní. Vlastně to bude zkoušet si to tady všechno, No, já to uložím. V neděli zkusím znovu ty kruhy a já jsem doufal, že nám sem puk nepřijde, tak já jsem říkal, že tady chceš mít soukromý, víš? jo. Tady na to, ty vole, na pěk, ty vole.